Strana 11, cvičení 3, přečteme si zadání. Podle zadání rýsujte do sešitu. Tak co pak máme narýsovat? Narýsujte přímky A, B, C tak, aby platilo. Přímka A je různoběžná s přímkou B. Přímka B je kolmová s přímkou C. Označte vzniklé průsečíky. Tak pozor. Bez náčrtků to nedám. Náčrtek je skvělá věc od ruky si udělám představu, co mám udělat. Přímky A, B, C, tak, aby platilo. Přímka A. A je různoběžná, takže takhle s přímkou B. A potom ještě přímka B je kolma. Aha, takže to je to Nadznačím takhle tak, aby tady vzniknul pravý úhel a to bude C. a vznikne průsečíky. No, tak tady mě vzniknul průsečík A, takhle B, takhle C. No, tak představu mám, jdu na konstrukci. Tak, čím začnu? Vemu si pravítko a začnu tou přímkou A. I hned popíši. A ta má být různoběžná s přímkou B, takže já to udělám takhle nějak. Tak a je jasné, že jsou různoběžné, protože tady je průsečík B. Tak a co dál? A teďka přímka B má být kolmá, takže já potřebuji narýsovat kolmou přímku k přímce B, takže na to si vezmu trojúhelník. Tak, natočíme tak, abychom rysku přesně položili na přímku B. A opravdu přesně máme to? Dobrý. Tak, narysujeme C přímku, výborně. Takže tady je ten pravý úhel. No a tady on nám vzniknul takový trojúhelník, takže tady je průsečík. A B, C. Tak, výborně. No a zakončíme to zápisem. Takže co jsme vlastně narýsovali? Narýsovali jsme přímku A, která je různoběžná s přímkou B. No a ještě jsme narýsovali přímku B, která je kolma s přímkou C. Fajn, pěkné rýsování, na kterém jsme si zopakovali rýsování pravého úhle a kolmých přímek a také různoběžné přímky.